Takže čau lidi, vítám vás z Gaming Brothers a po další době jsme tu zase u Mafie 2 a nějaká kapitola 9, mám zrovna telefon. Haló? Vito, máme tady problém. Popadni boufačku a stav se za mnou do baru a nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. No, takže... A mám pondělní flákání. Takže už... Nejspíš zase nějaký průser, vezmeme si nějaký krásný obleček. Má tam něco ještě? Tak si vezmem tady to, no jo, fešák. Ještě si něco dáme, aby jsme měli plný hungry bar. Hungry bar, vole, nebo co to je, piči prostě všechny ty životy. Jo. Musím. Poslední varování, otevřete ty zatracený dveře! To víš, jo. Otevřete policie! Pan má asi problém. Víme, že tam jste. Jo, tady je ta štětka, dobrý. Jdem sem. Nádhera. Ah! Jsme dlouho nehráli, Mafi. Říkal pořádný auto. No. Takže počkat. Tady to je rychlejší o 2 km. Je i lehčí. No. Berem tohle. Kam to vůbec máme dojet? Jo, takhle se dá lampa. Až sem. No, tak uvidíme, kolikrát nabouráme. Wow. Ten jízdní model furt nepřipadá nějak moc dobrý. Jo, zatoč. Tak. Jinak, jistě už víte, že je ohlášená Mafia 3. Ano, nádhera, že jo. Pokud jste viděli nějaký video, třeba jak tam takhle se jede, že jo, nabourá takhle bum na tý křižovatce do toho auta. A auto vyletí 2 metry do vzduchu a bouchne, tak jo, zatím to vypadá dobře. Jeď, vole. Jinak... Počkat, kam? Mám 2 pointy. To nechci 2 pointy. Sakra, pardon. Jinak se má odehrávat v 60. až 70. letech. 20. století v USA. Jen tak by the way. Má tam být i Vito Scaletta, což je tady ten buřtík, co právě řídí, a to auto vypadá úplně stejně, když jsme se nemuseli opravovat, ty vole. Tak. Pomalu za fly, fízbama. Tak co bude? Žiž, zatoč, debile. Jo. Červená, nezájem, drift, skoro. Jinak nebude nejspíš český dubbing pro Mafii 3. Budou jenom český titulky. A hra má být normálně na PS4 a Xbox One a samozřejmě PC, jo. Takže už jsme tady. Mě fakt zajímá, co se stalo, protože já si už nepamatuju, co jsme dělali v předchozích dílech. Zavři, vole. Jinak? Hodnej vy to. Zdraví, Mary. Hej, Vito. Chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone... Ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení.
To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že bych to mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapi, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Tam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený, nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A vy to, nikomu o tom neříkej. Jasně. Takže... Těším se na shledanou. Jo, tady je východ. Počkej si na Luka. Jo, to je ten typ, který máme odkrouhnout, jasně. Tak jeď. Ty už nepojedeš. Jo, ještě jenom. Jo, k Mafie trojce. Má být roku 2016. Takže tenhle rok, no. Bacha na to. Takže si začněte šetřit. Ať na ní máte. Tyhle ty fízle jsou nějak všude teďka. Speed limit 40. Budeme rebelové a porušíme to. Pojď vy to. Aha, už jen 50. Teď 60. Jo. A fízlové. Ne, ty jsou nahoře. Oni jsou ukradené. Dobrý. Ne, jsme to přejeli. Jsou ty drifty, že jo? Můžete vidět prostě zpátečka drifty. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Jestli je... Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Ne, to bylo. Pro následu. Nesmíme se moc přibližovat, jo? Takže... No, to je takový nenápadný, když za něj furt pade jedno auto, který je stejně rozmacený. Hydrant, nevadí. Třeba jsme si umyli podvozek. Kam vůbec jede ten debil? Ne. Ale má pěkný... Jo. Má pěkný auto, musím říct, takový kabriolet. Krásnej. Kdyby na to šlápnul, tak já nemám šanci tady v té šunce. Což doufám, že se nestane. Ještě to děláme schválně. Ne, vůbec. Děláte si srandu. Co běžte vykouřit, no nevím. No, nalez do toho, odjeď. Vůbec to není nápadný. Ne. Co je? Děláte v prdel, ne? Že jenom kvůli nějakému debilovi. To neuděláme si, ty vole. Ach jo, už jsme si vzali tohle auto. Berem tohle. To vlastně... Rozbijeme okýnko. Musím jako... Aha. Aha. To prej nic, no. Proč ne? Je to podobný tomu našemu. Tomu modrýmu. Ale není to ono. A třeba je stejně rychlý. Ale nejdůležitější je... Je popravený, tada. Takže ještě jednou nám musíme. Dva... Tyhle, to jsou drifty. Prostě chápete to?
už jsme to mohli mít za sebou do jezdu. Víme si, třeba, co já vím. Ne, ale on prostě Lukáš pojede a nabourá. Proč? Proč to udělal? Jo, tak, driftnem to do konec, teď hodíme legendární drift. Celkem se poved. Tohle je Lukovo auto. To víme. Tak přeskočit. Kde seš, Luko? Jde přeskočit. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat. Teď jestli ten kreten zase nabourá, ty. To vypínám, ani se bude. Drift. A prostě to musíte mě takhle zadriftovat. Teď jsme pomalu sice ztratili cíl, ale nevadí. A to by taky mohlo nám zatáčet jako. Dobrý, dovedíme mě taxiku. Tak, tady jsme dřív bydlili, ne? Jo. A no, dobrý, zase klid, nemusíš něco odpočítávat. Super, zatím to vypadá, že by Lukas nemusel nikde nabourat, skurvit nám celou misi. Takže to je dobrý. Teď na to šlápne, protože tady je limit 70, že jo? My než se dostaneme na tu 70. Bude tak kam pak jdeš, Luko, do Riverside? O. Oh. Jsou taky drifty tady. Lují. Ne. Nevšimej si mě. A jo, furt. To hajzlu. Ne. Tak. Se pojede na, tady na šroťák, co? Možná na bruskýho šrotiště. No, asi ne. Ne. Jsem to říkal, vole. A co je tady jako speed limit 20? To se každý může vysrat. Jo, já už vím, co tohle je, tam asi. Klementeho Jatka? No jasně, Eli měla si pravdu. Vůbec to není nápad. Fajn, musím tady se dovnitř dostat tak, aby se mě nikdo nevšiml. A to víme, kudy? Musíme jít kudy? Tady půjdem kanál. Kanál, tohle je možná cesta dovnitř. Tady vidíte krásnou vodu, jak teče. Tohle by se dalo urvat. O, hezky pěkně. Vy to. Ježiš. Co si možná měli vzít? Tu bundu by nebyla taková škoda, jak tady toho obleku. Co pak tady máme? Kurva, ten pes bude dělat potíže. Moc nečím, můžeš dostat. Jdem dál. Jen čekám na to. Na co všichni asi. Tak teď. Kurva. A jsi odhoven, vole. Jestli se Lukas stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabil. Ty má nějaká přerostlá krysa. Tady jdem. Dělej vy to v opovění, to nemůže běžet. Použijem žebřík. Tyba, jakého těch holen fuj, bych nechtěl. Chudák oblek. Čokol vypadá stejně jak... Z GTAčka. Je tam snad nikdo. Vidíš ty podvraťáku? Nikdo tam není. Tak zavři hubu nebo půjdeš do seka. Ty by to bylo žum, tři čo ty nazerva. Do prdele, tady jsou. A mám tě ty vychutnej buze.
jako co? Yes. A odejdi do prdele, čokole. A šup. Ani. Dobře. Fajn, je čas vyrazit. Ok, tady nemůžu vyjíst. Půjde tudy. Oh, bych nevěděl. Tak. Aha. Dobře. Tak ještě jednou. Nesklamně vy to. Já v tebě vidím asasina. A tohle z toho jako nezraní, jo? Si já to prdel nebo co? Je mi jako zraní. Panamek. Splinter Cell. Vypadá to, že vypadá. A kdo je ten prcek? Nevím, to jsem. Takže. Tady budem přepíhat. Nechci to dělat celý sám. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. To víš, jo. Takže. Tyhle, co mu tam dělají, mu tam něco strkají prdele. Nemůže prostě postřílet. Hej, co je to za řek? To nic, nějaký prase to asi zakvičelo. Hele, to nebylo prase, spíš to sdělu jako. Máš nasráno kuší? Bylo to krásné, ser na to. Jo, ale. Zajímá tě, jestli jsi tady nový, nebo co? Zavři kurva kapačku a panej maká. Nebo to nebude jediný prase, co bude dneska kvičet, bo. Tak jo, dobře. Jo? Můžu jako na komráče nebo něco, protože... Tak zakvičilo prase. A jo tak. To vezmem tudy. Tak co, přemýšlel jsi na to vysereš? Aha. Jo, asi příští měsíc. No říkal jsem si, prasátka. Možná, že bych šel dělat do dabingu. To se děláš prda, kdo by tě sakra najal? No, mačkám Ečko, proč to nejde, vole? No, konečně. Aha, tam je pan Stomps. Stompsen. Stompsenem, vole. Jak se to jmenuje, kurva? Jo? Ne. Takže. Kudy to vezmu? Šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno, tykám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuť mě říkat to ještě. Padla, vypadně. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Ty vole, všichni mají už jich nasráno, co to je jako? Aha. Že bychom to vzali tudy? Tak, top secret. Takže... Hned jsem tam. Já už jsem se jako tak trošku ztratil. Už mám pocit, že nějaký buzerant je tady. Ne.
je za čuráka. Tyve, jak se směje? Vůl. A jestli mě kvůli tobě prozraděj, debile. Uvidíš. Tak už chcípni. Dobře. Ty jsou asi, ty mají fakt v uších nasráno. Myslíš, že o tom, že to nic nevím? Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bez vakšet, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte do stát? Já nic nevím. Já jsem jen učení. Neser mě, ty brejlouné. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No, tak jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, někdo tam je? Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitome, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslím, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. Ale jsi v prdeli, co je to? Ten chlap fakt vydrží pořádný výprask, co? OK, takže to máte asi trošku vyšší level, než co jsme doposud bojovali. Takže prostě spodu jenom krejt a vracnu to. Ne, to jsem osral, dobrý. Zpátky k naší taktice, aha, do prdele. Pojď. Dobrý. Hlavně si počkat. Nice. Jak to, že se ho nedorazil? Na tý místě bych fakt nechtěl bejt, debile. Ne! Hej chlape, já umřu do prdele. Vy to... No tak nice. Semi, nebuď na něj tak něžnej. To už si říkal, debile. Pojď. Tak. Ach jo, je to zdlouhavý, ale... Doufám, že učiní, ne. Ne, prosím, ne. Nice, no. Teď dobře, teď nesmě chcípnout. No počkat, to je... Nice, dobře by to. Chlapi, postarejte se o něj. A do prdele. Udělali jste kurva velkou chybu. Dobrá jednička. Jo, ten je sama, dobrý. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Přebijem. Chudák Franky, já to kurvu s Liskou zabiju. Víc je, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Není to ten týpek z jedničky? Co
teď zase to uměl. Nice. Hej, Vito, ty pojď. Dobře, Vito, a teď toho malýho smrda. Aha, jo, no, víc zbraní, ty vole, protože se tady seru s tady s tím. Ten malej buzrant si nasede do gatí. No počkej, kam jsi šel? Já jsem. Hadej, kdo je na řadě. Do prdele, pozdě, už jsem tady. Já nesmrdím. Ty vole. A do prdele. Tak co si na ně vezmem? Sakra. Kde je? Řekni mi, kde je? Jsem bojový. Čekej, jo. A pojď mi. Ne! Ne! Pro! Kurva, ne! Ty vole, to musím dělat celý vozno tohle. Jo, dobře, střih. OK, takže už jsem je všichni zabil. A to je něco hoří. To vypadá dobře. A dělej, vole, sekáčkem. Dělej. Co chceš? Do prdele. Tohle jen tak neotevřem. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím, použijem ten vozík. No, super. Čurák. Myslíš, že je tak kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Jak do toho? Co? Do prdele, co ne? Pojď se tě zmrde. Dej mi pokoj, dej mi pokoj, ti zastrana svině, ne, počkej, ne, ne, počkej. Tě zátej, skurvy si. Než ruku namelu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... asi se nemáš rád pohled na krev, co? Dělá se mě zle, když vidím luku. Já se tohle bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat to trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží zdechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Ten to říkal nějak divně. Jestli pak on nemá něco za lupem. A já chci všechny ty náboje, co tady byly. To chci taky. Seber to. Ví, co to je. Jo. To je muniční sklad. Dobrý. Je něco tady? Ne. Tak ne. Tak se vezmeme tady to krásné autíčko. Celkem luxusní kára. Až škoda do ní sedat v tom zasraném obliku. Nepoškrábu to. Ne. O, krása. Takže teď dojedeme domů. Bude konec tohle dílu. Asi nejspíš určitě. Nebo kam jedeme? Domů doufám. Fíha. Celkem jede takér. Ne. Aha, já to nepotřebuji. Super, dobrý. Drift. Ne.
Ty škůvni. Ach já. Ještě ty se... Co? Ne. Hovno jim ujedu. Neujedu. Seru na to, zaplatí mi. A dělej, nemám na to celý den. S takovou někoho brzo přejedete. Dostanete pokud. Já. No, dej mi ten lístek. Nazdar, čau, ahoj. Dobře utracený. A dej se konečně do pucu, kamaráde. No, dám se, až se umyju. Dělej mi to. Nástup. Hezký. On se poslouchá. Sice se zpožděním, ale poslouchá. Proč jedou furt se mnou, ty vole? Teď sedu z mostu a zabijou se do prděle. To se bude odpoď. Ty děvko. Jeď, vejdem se, nice. A červenou neřešíme. Ne. Super, nádhera. A ty jdou kam? Trošku přijel, ale nehoď. Co jsme stihli rozbít na tom autě? Světlo, nárazník, kapotu, zajezdlo, přední sklo, máme krev na dveřích, ale jo, to zatím jde. Jeď, drift, ne, se nepovedlo, ale nechci být v proti směru, strom, bacha. Tak, jo, ještě po klici. A do prdela. Do hajzu. Pronásledujeme pachatele nehody. Si játe prdela. Rozumím. Jo, zkus do mě nabourat a seš mrtvý. No, tak si vystup. Dáme ti dalších 50 papek. Ach jo. No, další lísteček, co řekne teď? Dobře utracený peníze. Opět ty náležka. No, já tebe taky ne. Jsi hnusný jak psí prdel. Ten. Nastup. Jeden. Že teď nepojede za mnou zase. Ne, dobrý. Spusil okolo. Aha, my nejdem domů. Jdem sem. To nemůžem být v tom posledním obleku, ne? Ale Balls a Beans jsou OK. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takovejch tucet lukových goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý Eddie. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. OK, jdem se převlíknout a potom tomuto dílu bude konec. Takže nastup. Proč tam máme zase dva pointy? Co je tady? Proč mi to kurva ukazuje? What? Jedno, jdem na ten první. Tam asi bydlíme, co? Albo ne? Odvede, bude ten obchod. Jasně. Křižovatka. Jo, je to obchod. A.
si nějaký krásný převlek. Takže... Těším se na shledanou, pane. No jasně, běž do prdele. Já chci tu košili, tuhle. Proč ji nemůžu vzít? Co tuhle? Taky ne? Ne? Vám to nesmrdí? Ne? Tak ne? Ach jo. Prosím, pane, pospěšte si. Košile a kalhoty. Ještě něco? Ne. Nice. Dobrý. Doufám, že... Teď se máme vrátit k Falconovi zase. Tyve, proč to furt prodlužuje? Ach jo. To je nějaká reklama na autíčka. Krása, krása. Drift? Ne. Au. Jeď. Začíná se nám nakouřit z toho motoru, což... asi není moc dobrý, co? Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Vy. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito. Pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele... díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu. Stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. Po co šlo? No, tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malý děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej. Hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi. Kterým prstem bys stiskl spoušť? Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. A Miko Nostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scalettu. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konsiliéra... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval, po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base.
Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli od rohu říct to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. OK, omlouvám se, že v předchozím, nevím, co to bylo, minifilmečku, nejzvuk, bohužel nemám autorský práva. A tuhle kapitolu bych si nechal na příště, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete více videí, přihlašte se k odběru a u dalšího videa čau.